Takže čau teď dneska vítám nová videa tady z Fortniteu, bude to zase Road to Platinum, tady jsem dneska tady společně s Lukášem, čau Lukas. Čau. A jdem do toho. Takže lidi, padáme tady do Steamy, zase tam nikdo nebude padat, protože prostě všichni padají do těch velkých vaultů. Nice, takže lidi, po třetí to tady říkám, ale zase s náma nikdo nepadal, ale tady na landingu mám tu ledovou ruku, nebo tu rukavici. Což je docela jako overpowered bych, no ani overpowered ne, ale tak prostě na spawnu mytika, to prostě chcete. Nejde zvednout tu vlajku. Takže lidi, uvidíme, co nám tady padne. Modrý loot, nevadí. Takhle na začátek to je dobrý. A pojedeme asi... Lidi, já tady nemusím až říkat tu naši klasiku, vy to určitě víte, že mu to napíšete do komentářů. Zapišám na Lukáš, už bude mít full shield a jedem tam. Tak jo, lidi, jsme tady v Kenjitsu. A klasika, žádné známky života. Něco se tam spawne. Jo. Tady nevím, písničko jen, když tak. No tak jdeme tady, klasicky to tady jdeme zvednout. A padl nám modrý loot. Nemáš tak druhý? A za minutu... Nemáš, jsou to ještě stožáry, nebo ne? Stožáry, já už bych, jo? Já bych jel, buď tam, anebo tady někde. Bych tam jel, tam myslím dojedeme z momentu. Je tady na tu benzinku. A jestli lidi, máme tady lamu, akorát jsem teďka nevyšel. Jdu na ní. Matro! Budu to. Ne. Nice. Jdu pro to auto je... Máme 9 sekund, musíme rychle, Lukas. Nice. Jedem na stožár. Jo, a dopoju tady ty. No jedem na ně, jde, rychle. Není. Pojďme barvat té abilitky. Dostal? Knock. Už jde, to je pranou. Tady v tom boxu. Čekej, koukej. Pojď na ně, bum. Mě odhodil. 35. Yeah. Oh je. Dead. Nice. Nice. Mají venku a mě deku smash. Já jdu pro tu kartu. Oni měli slurpy, ne? Myslím. Já vzal. Bože, kam myslím všechno zničit. Máš si deku smash, anebo tu ledovou věc? Já radši to ruku. To je karta, ne. Já taky vám. Já už nemám místo na to. Bo... Já taky jsem neměl. No, máš ho? Dobrá. Uletíš mi big up, někde? To je u těch míček to je. Jaké? Nice. A máme asi forecast. A uvidíme, kam někdo půjdem. Asi bych to tady šel prozkoumávat, nebo... To je ten boss furt, jo? Ještě nevzal. Já bych to šel čeknout tady do slepy. Okay. Nice, lidi, máme tady kešku otevřenou, šernou. A já se nemůžu stát do ní, protože nemám meditat. A nic nepadlo. Lepší bože. Ano. Tak. Budu slurpy. Nice, mám takový dobrý loot. Jaké auto? Auto by měl být na ty benzínce. Nice, reckless SMG reload. Tady tředu... Okay. Ne, jsem se mám zábavit se strojá, že jo? 1
Já jsem tu motorku. Aha. Jedu do toho slepy. A lidi. Roketramem. U mě. Hleď? Tady. Pojď na ten ostrov, až se spawne. Jsem za 5. Jedem nahoru, jeď nahoru, rychle. A na ně může snipit. Tady po cest. Střílí, tamhle jsou. Jo, přijde nám teď. Ber to, já budu holdit. Okay. Palevej, brácho. 30? On nebo ty. Tam je další borec. Dostal? Knock! Craig? Dead! Oba dva ve vzduchu. No. Tady jdu dole. A já máme tady ostrov lidi, mega pohoda. Beru si to mytiku, určitě. Místo ARK si to beru. To ARK jsem taky docela potřeboval. A to je jedno. Zpět jsem měl za loot. Kam ty prostě doslova vypínák normálně. Tak asi půjdem hanit nějaký kille. Oho, mě mytický dronkan. Tam borec. Hleď? 3 borci. Už vezmu ten dramkan. Nevidím. Ne, já píšu to ARko, je tam nahoře to ARko, Lukas. Aha. A měl jsi nějaký? Já jsem... To je do trezoru. Ty věry se, prosím, napadne ARko. ARko? Ne? ARko? Pojď! OK, tak nic, no. 50? Jaký jsi měl to ARko? Modrý SMGčko. Jo, dobré, tak já nemám ARko už. Jdeme tady vyžral. Wow. Kde jsou? Tam máš dozadu. Máš tam už nejde vidět. OK. Aby to rekempil. Či kde bude naší zóna? Já bych potom najdil sem, že tady je háj, jakoby. Nepůjdem sem kať. Ještě ubírá jedno DPS-ko. A je tam klíč. Daleko. Tam se střílí. Jo. Tam jsou boldy. Jdem tam. Já jsem odčutě, máme, že... Ne, nemůžu, Čapek. kámo. To jim po mě není dostřelí. Máš capek crack? Já tam jdu. Jako tam ještě. Zde. Můžeš to letět zpátky. Pojď. Jak? Viděl jsem. Borec se odpálil. Kde? Se dostal. Jedu se. Jeden dead. Jmenuji se Asma Kryt. Tady tam moje moc metry. Zde. Kde? Jsou tady dva. 65. Vidím, tady si slepá, je jich tady hodně.
Odkud? Dead, Co se stalo? dead. Ti tady označím. Zastav to, ať tě stejně nevezme. Ty by nikdo nevzal. A tak by to viděli ten loot. Já si pojím ještě tak 2 borci aspoň. No bože, tak na ně nejdu. Asi je repoutnout do slepy, no. Ta hra tě nevyspamuje, já zase hra. To je v pohodě, já se obejdu. Dva DPS to ubírá, to je ještě v pohodě. Máš to označení ten loot, jo? Jo, tak tam neděje, kdo mě víš co zabili. Ani hit nedostanu, jo? Dostanu pár. Pár hodně. Dolenduješ tam? Ne, dojdu tam. Doufám, že už tady nejsou, jakoby. Nevím, ale bys tam pro loot. Já možná můžu nás. A máš loot, takže pohoda. Máš, prosím tě, na do slepu. To jsem si na to vzpomněl. Máš loot? Pozor, ať nás, nevím, ať to nebouchne. Jdu pryč. A lidi? U mě je bodec. Boxu. Jak jsem? Vidíš to tady ne? Dostávám. Do slepy? Ano. Do zóny jdem, pojď do zóny. Pojď do zóny, tak, jsme do zóny. Je vzduchu někde? Záda ještě jde. Ne, kámo, kašlu na to. Jo. Pozor, dej záda. Nahoru. Nechoď pro tu korunku. To blázen. Já dostanu, máme noha, pojď. Ne, pojď dva. Ne, druhý, kámo. Můj bože, takový kousek. Ježišmarja. A dobrá hra, kámo, dobrá. Yes. My jsme si mohli dát, kdyby to nevyspomovali. A jo, dobře. Pojď. Nice, Silver 3. Dobře, a kolik procent k tomu? 42%? OK. To je hustý. Nice. Takže lidi, to je konec dnešního videa, doufám, že se vám líbilo. Prosím o odběr, like se zvonečkem a čau! Ahoj.